Čus lidi, vítám vás u dalšího týdenního vlogu. Dneska máme pondělí, předem bych se chtěl omluvit za prvý, že bohužel natáčím až teď, protože jsem dneska měl nějaký vyřizování, když jsem přišel domů z práce. Soused si potřeboval něco uklidit tady do sklepních prostorů, takže jsem mu tam otevřel a pak jsem to zkontroloval a zapnul jsem to. To mi zabralo asi hodinku, takže pak jsem se ještě něco tady koukal na počítači, na televizi, na nějaký zajímavý pořady a pak jsem šel ještě do krámu kočičkám koupit něco dobrýho, nějaký konzervy. Jo. Měl jsem ještě objednanou i zásilku, takže jsem to vzal příjemno. Tak. Pak se chci ještě omluvit za to, že jsem během toho volna nestihnul natočit ten chips, jak jsem vám sliboval. Vy, co koukáte na tu kartu Komunita, tam jsou ty příspěvky, takže už i víte, že jsem to tam vlastně musel zrušit. Já jsem počítal s tím, že to bude táčit ve čtvrtek, jenomže bohužel, já mám problém, že když mám volno, já stávám i v 7, ale než se z té postele vyhrabu, tak bude třeba 8, 9, nebo když se něco dělám na počítači nebo takhle, tak než začnu něco dělat, tak je fakt pozdě. Poledne, pak se ještě třeba zdržím u našich, když tam třeba jdu, nebo takhle. Tak potom třeba honím videa a dopadá to katastrofálně, takže jsem pak natáčel toho Shelbyho, kterého jsem natočil prostě spíš nějak ve 3, ve 4, už byla tma, takže proto mi to trvalo tak dlouho, že se mi to blbě dělalo, tak já počítal s tím, že začnu točit někdy vodou odpoledne, že jsem původně chtěl toho Shelbyho natočit celýho ve čtvrtek a rovnou se střídat a rovnou i videa ve čtvrtek třeba večer vydat. Abych teda ten pátek měl relativně volnej, že bych jako dodělal týdenní vlog, dodělal bych ten chips, že bych vyzvedl a natočil ho. To se mi nepodařilo, počítal jsem s tím, že bych ho teda natočil v sobotu, to by bohužel taky nevyšlo, takže jsem byl rád, že jsem dokončil ten týdenní vlog a abych ho mohl vydat a dostříhal jsem toho Shelbyho a toho jsem definitivně vydával včera. Pak jsem ještě šel k babičce, takže kvůli tomu, že jsem šel k babičce, tak nebyl ten chips. Já jsem se taky necítil, protože říkám, zapovídají to video, je sice takový, že to blablabla udělám, ale taky to může být úplná katastrofa, když to blbě natočím. Vy se tomu budete smát, ale třeba to nikdo nebude ani koukat. Jako jsem se dozvěděl o těch těstovinách, to bylo taky, řeknu takhle, sledovanost to má, na druhou stranu je to velký průser. Jo? Protože v podstatě já jsem na tom chtěl nahypit nějaký hype, aby to mělo větší sledovanost, aby řekli, to je bomba video, tady to je bomba video a zatím, co jste viděli ty komentáře, tak jeden komentář se nebudu ani řešit a ten druhej, v podstatě jsem zjistil, že jsem nechutný prase a takovýhle věci, jako když to takhle řeknu, jo, že to prostě bylo nechutný a teplný, jo, což jako trošku teplý to mělo být, ale zase mělo to trošku zasmát se a tady to, ale hlavně to mělo být to video líp a myslím, že jsem ho že to bylo takový, nebyl to úplně takový koncept, jaký jsem zrovna zamýšlel, ale v pohodě. Tak jsem se bál, abych zase ten chips nějak natočil blbě, aby to zase nebylo a zaprvé a zaště za další jsem nechtěl, aby to bylo honem vždycky hned, že já jsem vysloveně řekl, že tady ta série bude taková nepravidelná, jo, prostě, že to bude vycházet vždycky jednou za čas, tak jsem si říkal, hele, po týdnu zase, aby vyšlo další video, to už je trošku blbý, tak jsem si řekl, že dobře, tak to byl taky důvod, proč jsem to odložil na tenhle týden, jo, já jsem napsal příští týden, ale počítal jsem tady ten týden, když jsem to psal včera. O víkendu to už točit nebudu, takže se nabízí zítřek, že bych to natočil, anebo čtvrtek. Jo, uvidím, co budu točit dřív, jestli natočím třeba ten postavec k tomu Ironmanovi, jo, o víkendu, že si třeba natočím nějaký tady, co mám tady udělaný ten nábytek a tak. Jo, mám hodně věcí, co mám tady hodně udělaného. Teď mě zase zde Augustín přišla další zásilka Ironmana, kterou jsem ani nečekal, počítal jsem s ní tak příští měsíc, kde vlastně, jak jsem říkal, tam už jako to, tam toho stavení taky toho moc nebude, myslím, že ve dvou pacích tam děláte krka vnitřní části a nějaký část toho hrudního brnění v jednom paku a pak by tam snad mělo být ve dvou pacích to břicho, jo. A to je asi tak, jo.
Takže já počítám, že ten Ironman by mohl být mnohem dřív, jestli budou pospíchat, tak možná to stihnou do konce roku a já pak budu muset jim dát vědět, že o tam těch 20 čísel, jak jsem vám říkal o ten Betelmot, že nebudu mít určitě zájem. Já už jsem to tady několikrát říkal, mě ten Betelmot nepřesvědčil, takže ho určitě nebudu chtít. Koukal jsem na toho Shelbyho, zatím teda sledovanost malá, ale já vím, že ono to stavění je takový a já jsem to, i když to rozepisu, tak jsem tam strašně ukecený, nebylo to úplně profesionální ta stavba, ale byly tam vidět věci, které se jako můžou stát, jo? Takže předpokládám, že někteří z vás třeba byl odraděný, že třeba takhle, ale ono to chce čas, nikdy se stane, že to video má třeba přes 200 nebo přes 100, ono to chvilku trvá. Skutečně jsem zjistil, že vás spíš víc zajímá ten dojít, jo, ale i když je tady problém, že někdo už přede mnou to točí, takže prostě už ten haj tam je a už to není tak zajímavý. Vím, že toho dojídá a toho Ironmana točí asi 3-4 lidi, co jsem koukal, co vydávají i se mnou. Jo, to jsem tím viděl videa u nás teda, ale v světě to vychází poměrně hodně. Takže nevypadá to, že by to mohlo být takhle zajímavý. Samozřejmě počítám s tím AR tým, který bude, tam bude ten obal na tu kopuli, na to se strašně těším, jo. Jo, až to tam, to je z toho paku asi tak nejvíc, na co se asi tak těším, jo. Jo, a na to testování toho vystřelovacího mechanismu a na to testování těch čidel v té noze, na to se těším v té stavbě. Na tam ty ostatní paky už se moc víceméně netěším, protože tam budeme řešit tu nohu. A hlavně na ten poslední, který tam budeme dělat, vlastně ten pohon, ten motor s těma kabelama. Na to se moc těším, ale myslím, že mi to bude líp, než ta prvá, protože tady už vím přibližně do čeho jdu. Tak, to je ještě k tomu R-týmu. O Ironmanovi jsem vám říkal, Shelby, tam to vypadá, že nejspíš ještě bude příští měsíc, to bude jako konci roku poslední. Tam jsem vám taky říkal, co bude, tam prostě doděláme ten pravý vrchní panel toho čalounění, jako u toho levýho, to znamená, bude tam zase jenom ta mřížka a pak bychom měli mít tam tu samotnou sedačku s těma pásama, tu zadní, a pak takový ten rám, který budou ještě ty druhý přední pásy, a pak by tam měla být taková krycí část, co přijde nahoru na tu část, co jsme tam dávali minule v tom interiéru. Tak tam přijde taková květící část s takovými stříbenými dvěma detailama. Jak jsem říkal, já se spíš těším na tu 63, kdy si složíme volant, umístíme ho tam a pak tady tu sestavu napevno spojíme s tím samotným podvozkem. To jsem vám taky do té stavby dal jako bonus, abyste to viděli, byste to chtěl nějak ožil, protože ta stavba byla kapánek další, protože já jsem si to různě připravoval a tohle tím jsem to chtěl jako trošku vylepšit tady tím bonusem, že tam prostě dám, že to umístím na ten podvozek a vypadá to fakt skvěle. Já to mám tady takhle uložený. A jak si říkal, jsem svůj názor, že u toho Shelbyho se mi líbí to, že vlastně zatím to přibývá na ten model jako takovej a těch volných částí moc nemáme. Jako třeba je u toho RTO, u toho Ironmana, tam máme velký kusy složený, ale hromadu dalších částí, které zatím nikam nedáme. No, já plánuju ještě udělat toho Ironmana jednoho, určitě příští měsíc, nebo tady ten... Tam musím se na ten fix, na ten už jsem se ptal, zatím to tady nikde nemá, jak jsem říkal, podívám se buď tady ještě v těch papírnicích, jestli to tady nemají, ten Liquid Chrom Molotov, a pokud ne, tak ho objednám. A samozřejmě zkusím ještě objednat tu modifikaci, aby se tam mohl zabudovat vlastně ta krabička, co na tu osu, na ty ruce, abych už jako by mohl pokročit, abych respektive už pak udělal ještě rovnou ten další pak, co tady mám, abych jakoby už měl pár čísel už dopředu udělaných na příští měsíc. Tak, zase jsem se šíleně rozkecal, zase to bylo takový zakočení. Vidím, že je to šíleně velký. Tak já jsem počítal, že teďka holky přijdou a zatím tady teda nejsou. A tady je Lča. Jo. Nevím, jestli ještě přijde Lejzera. No. Lča, ty jsi se teďka vyznamenala. No, takže Lču teďka tady možná nevidíte. Ona teďka není tady vidět, protože je mimo záběr trošku. Jo, je víc u mě, ale není vidět, takže já zkusím, aby trošku posunula, abyste ji viděli. Dejzinka asi nepřijde, jo. To je tamhle u židle, tam se meje, takže ta asi nepřijde. Já si trošku posunu, abyste tu Lilču ještě viděli, jo. Je pořádný kusanec, jo. Takže to jsou ještě kočičky, jo, nevím,
Dejzinku asi otajovat nebudem, já pak s ním natočím teďka v týdnu nějaký lepší video, jo. Jo, nějaký videjko vám zase s ním natočím. To je asi tak nějak, co jsem chtěl říct k tomu, jako co plánuju a že bude konečně ten čip, že ho snad konečně natočím. No a další věci. Plány, ty jsem vám říkal, že plánuju obnovit nějaký starý série, který jsem ukončil. Problém vidím, chtěl jsem obnovit ty státekový knížky, ale ještě jsem nevymyslel ten koncept, jak to překopat, aby to bylo trošku záživný a hlavně zábavný. Jestli tam třeba udělat nějakou scénku nebo něco, jo. Nějak to prostě oživit, jo. Protože já jsem po posledním dílu, co byl loni, jsem prostě na to nějak zanevřel a už jsem tu sérii prostě odbouval a zatím jsem se k ní nevrátil. Jednu jsem teda vrátil, to je ten Westenští, to byl ten, ta se vrátila, ale jinak vysloveně pár sérií skončilo, včetně i 20 faktů a ty taky plánuju, že bych časem obnovil, ale nevím ještě kdy. A tam jde zase zapotřebí, že musím vybrat nějaký dobrý titul, který by se dobře, který by vás hlavně zajímalo. No proto tam máte právě tu kartu komunitu, že mi můžete napsat nějaký připomínky, nějaký náměty, co by vás zajímalo, abych věděl. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno, protože to, co jsem potřeboval, jsem vám sdělil. Takže to by pro dnešek bylo všechno. Dneska máme středu. Já jsem před chvílí dostříhal tu část z pondělka tohohle vlogu. Včas jsem do tohohle vlogu bohužel nic netočil, ale natočil jsem konečně tu challenge na ten pálivý chip s tou Karolinou Reaper. Byla to pěkná jízda, jo, pěkně jsem si dal, jo. Má to video asi 15 minut, docela to má velkou sledovanost, myslím, že nějakých 85, co jsem naposled koukal. A fakt to mělo docela pozitivní komentáře, akorát teda poslední byl takovej, že to není challenge, když hned si dávám mlíko. Když jsem se k tomu dostal, bych natočil, jsem si to různě připravoval, koukal jsem pro inspiraci, jak to točili ostatní, abych se trošku inspiroval, ale zároveň jsem to chtěl udělat trošku po svým, takže jsem se snažil, akorát bohužel to video má 15 minut i po sestříhání a bohužel v půlce videa, nebo v 8 minutách, jo, to je více jak půlka, tak bohužel už jenom sotva, co to začalo pálit, tak jsem si hned začal dávat mlíko. Já to původně chtěl nechat trošku rozjet, oni tam vždycky doporučují třeba tak 2 až 5 minut počkat, až se to pořádně rozjede, až to pořádně začne pálit. A já jsem prostě spanikařil, měl jsem strach, aby mě to nesvalilo, abych tady neskolaboval, takže jsem to trošku urychlil s tím mlíkem, jo, během polovičky videa, druhý poloviny videa jsem to mlíko prostě dopil. Jo, asi během 5 minut jsem to mlíko vypil a pak zbytek už jako taky začal jsem řvát, že mě to pálí, ale už to nebylo tak silný, jak jsem si myslel. No. A bohužel to nedopadlo, takže zase jsem to video asi pěkně pohnojil, no ale co se dalo dělat, no ale zvládnul jsem to. Ako já teda musím říct, že za hodinu potom, co jsem to video natočil, jsem šel na záchod a ono, jak se říká, že to pálí, tady ty věci pálí víc, těch papiček pálejí dvojnásobně, tak potom to pálilo ještě víc. V podstatě jsem měl pocit, že mi hoří zadek. A cítím to ještě dneska, ale už to dám. No a ono mi potom mlíku ještě zkoumil se s tím mlíkem, mě nějak nebylo dobře, tak jsem už potom si nic nedal. Žádnou večeři, protože prostě nebylo mi z toho dobře, no. Jo. Ale jako možná jsem to mohl natočit líp, já jsem dokonce uvažoval, že pokud tačka nebude ten čip skýt, že bych to zkusil ještě jednou, ale já říkám, podují už něco stejně točit, to fakt ne, jako jo. To bych fakt i nedal, takže to asi dělat nebudu, jo. Ale by myslím třeba nějaký lepší video, já dokonce uvažoval, že jsem viděl, jako, jak to má, jak má Mr. Kublík Show, tak oni dokonce prodávají přímo tu Karolinu Reaper, buď vysušenou, anebo nějak zmrazenou, nebo mezem vysušenou a mají přímo v té skleničce. Tak jsem uvažoval, že bych si sehnal přímo tuhletu papričku a to bych si dal do videa. Ale tentokrát bych to mlíko, nechal bych tu papričku trošku díl pracovat. Snad by mě to nezabije a abyste z toho měli nějaký pořádný hype.
Dokonce mi kámoš psal, jo, jeden z kámošů mi psal jako komentář, že prý je to pecka to video a že má dokonce, že si se mnou uvažoval, já si teďka nespomínám, vám to tady když tak hodím, je ve Švédsku taková pochoutka z ryb, jo, u nich je to teda pochoutka ve Švédsku. Je to takový jako taková plechovka, jsou tam takový rybičky v celku nějak v něčem naložený a strašně to smrdí, je to prostě hnusný. Ale bohužel zase jsem koukal, že je zase problém to tady u nás sehnat. Někde to stojí 500, někde to stojí pár korun, ale záleží prostě, kde by se to dalo se a horko těžko by se to schánilo, ale pokud by vás něco takového lákalo, uvidím, no ale budete mi, budu se zjistit, kde se to dá levně koupit, ale nevím. Přijde mi to blbý, abych se tady dovydal z toho jako pozracel. Jako já bych se nepozracel, ale určitě by mi to dobře neudělalo a nevím, jestli bych to sněd. To spíš uvažuju, teďka jako příští měsíc, že jsem strašně viděl takovou jakoby taky challenge, že prostě vezmete žičku nebo žíci, naberete si ji vrchovatou z kořice a chcete to polknout a to fakt nejde. Tak jsem uvažoval, že bych tady to vyzkoušel, že když budou ty Vánoce, že bych udělal takovou challenge a to by byla zatím asi poslední. Jo. Já uvažuji o dalších věcech, budou různý věci, třeba i ochutnávky, že bych začal dělat, jo, že je ten Pepi Shop, oni kromě toho, že tam mají třeba tady ty asijský pálivý polívky, tak tam dokonce třeba mají takový zajímavý věci, jo, které se u nás ani neprodávají, třeba jestli znáte ty tyčinky KitKat, tak oni mají dokonce jedny, které se dají normálně hodit na chvilku zapéct do trouby a je to fakt vynikající. Tak uvidím, no, kolik to se jenom bude stát a především bych tam něco zkusil koupit a udělali bychom si takovou nějakou zajímavou ochutnávku, jak to chutná tady to. Mám toho opravdu hodně připraveného pro vás, jo. Já teďka ve čtvrtek, jak jsem říkal, už pondělí zkusím natočit tu poslední část toho podstavce, abych už ten podstavec v podstatě měl hotovej. A pak nějaký domnosti, musím tady složit nábytek a takhle. A hlavně o víkendu mi asi přijde babička, takže já bych tady ještě uklidil nějak. Jo. A hlavně teď jsem mám připravený, už obě na nějaké stránce, už mám připravený ten fix na toho Ironmana, abych mohl zamalovat ty šrouby, až se tam bude ten stříbený detail, až se to podpaží, tam bude šroubovat. A hlavně už jsem zase poslal konečně poptávku na tu modifikaci do toho hodinku. Zatím se mi zase teda neozvali, buď tam teda zkusím zavolat, anebo bych se domluvil v práci s jedním kámošem, spíš kolegou. On říkal, že jeho mamka dělá tady v Mostě nemocnici, oni tam něco tisknou na 3D tiskám, myslím, tak něco tisknu, že bych teda se s ním zkusil domluvit, že bych tady tu modifikaci stáhnul třeba na flešku a zkusil bych se s ním domluvit, jestli by tam zase neměl v plánu jít a že by mi to zkusil vytisknout třeba modrý, jo, nebo třeba bílý, žlutý, jo, ale aby to na tom videu bylo dobře vidět, abych už konečně mohl pokročit, já bych pak rovnou objednal ten fix. Já si věřím tomu, že by možná, kdyby on to udělal, že to tiskne pro sebe, tak třeba by za to nic nechtěl, nebo nějakou drobnost, já nevím. To bychom se nějak domluvili, abych to konečně měl hotový. A pak ty nohy, ale ty nohy předpokládám, že ty budu řešit možná tak příští rok, takže to zatím má čas. Tak, to je asi k tomu Ironmanovi, abych ho konečně mohl dodělat. Jak jsem říkal, ještě počítám s tím, že do konce roku bych možná mohl mít kompletně všechny díly do té stovky a potom hned budu určitě jim psát, že to budu rušit a že vlastně jsem vám říkal, že vlastně ten Battle Damage mod mě vůbec nepřesvědčil, jo, protože ty poškození jsou tam vysloveně jenom natištěný nebo namalovaný a to se mi prostě nelíbí. A navíc bych tady toho měl hodně a mít vystavení takovýhle věci. Bylo by to zajímavé třeba někde v nějaký polici vystavený, jo, ale asi ne. Kočičky vám taky natočím, dneska oni dneska chrápou, jo. Jo, takže si užívají. Jo. Už jsem minule musel přitopit, takže konečně už začal jsem topit v bytě, aby ho měl nějaký teplo, protože bohužel už je zima. Možná zase trošku zvednu topení, já topím jenom tady v té místnosti, protože tady i spím, tak ložnici tam zatím netopím, protože je to zbytečný, když já tam nechodím spát. Abych topil místnost, ve které nejsem prakticky, tak to je zbytečný. Jo, a dneska bych se chtěl ještě podívat na dalšího
Další díl Andoja, jo, že by, myslím, že předposlední, jo, dokonce o víkendu jsem koukal, že dokonce Disney se překonává a jak koupil Fox, tak Fox Disney natočil, jestli si pamatujete tu trilogii Santa Claus s Timem Allenem, tak oni udělali seriál, jo. Prostě Disney se zbláznil, všechny eventy buď točí pokračování, nebo to točí znova, anebo teďka se spíš soustředil na tu streamovací službu a točí seriál. A takhle to vlastně dopadlo i s veškerým Star Warsem, protože původně měly být filmy a teď všechno se dělá seriál. I když teda podle mě nejhorší seriál, který vydali, tak to byl ten Obi-Wan. A potom ten Boba Fett v celku ušel, i když říkám, že tam byl prostě problémy, že jste se tam, ono se mu tam zdá, co bylo předtím, takže ten prostě tam byly různý, prostě to, co bylo dřív, jo, a tady to, jo, takže prostě bylo to taky chaotický. První čtyři díly byly vyslovně takový, tam se skakovalo z minulosti do budoucnosti, jo, jak do té přítomnosti, takže to prostě bylo chaos. Tam ty ostatní díly už byly v pohodě. Jak už se to ujasnil, jak už to všechno překonal a tady to. Já si osobně myslím, že kdyby udělali třeba první čtyři díly o tom vyprávění, vlastně co se dalo do toho dílu, kdy se objevil v tom Mandalorianovi a byly tam třeba nějaký odkazy nebo něco, že by to bylo zajímavější, ale bohužel tohle byl prostě chaos. Takže to je k tomu dneska zkusnuté, jak jsem říkal toho Andoja. Plány, co budu tady dělat, jsem vám řekl, jo, není zapotřebí nic složitě zase vysvětlovat, jo. Takže to by mohlo být pro dnešek asi všechno a já se s váma uvidím zítra. Dneska máme pátek, no já se chci omluvit za tenhle trošku divnej úhel kamery, jo, protože na ten mobil, na který teďka natáčím, tak bohužel mám připojený k nabíječce a bohužel takhle jinak to nešlo dát. Jo, normálně sedím tady u stolu, když točím třeba u počítače, tak teď sedím tady u jídelního stolu, takhle zastečený, aby to vůbec šlo točit. Jo. Aspoň na jednu stranu je to trošku něco novýho, ale vypadá to zvláštně. Tak, chtěl jsem reagovat na ty vaše komentáře k tomu, k té challenge, protože uznávám, že se nepovedla, tak jsem si to nechal projít včera, jako včera a ještě dneska hlavou a usoudil jsem, že by bylo zapotřebí to znova natočit, takže pokud taťka si ten chips nevezme, což asi to zbyde na mě, protože oni o víkendu odjíždějí pryč zítra, jo, na Šumavu, protože jedou pro Krutu, takže by ten chip byl volnej, takže já si skočím koupit mlíko a chleba a hold bych to natočil tentokrát pořádně, hlavně bych tam opravil některé nesrovnalosti, protože to není vlastně nějakých 20 až 30 minut, ale je to jenom 10 až 15 nebo eventuálně 20, to je nepodstatný, ale v podstatě bych jako trošku nechal tu papričku působit víc, vzal bych si tady třeba stopky na mobil nebo na hodinkách a stopnul bych si třeba 2-3 minuty, aby něco bylo vidět, aby bylo vidět trošku, že tepím, protože teď tam to spíš byla taková parodie, sice to má nějakou sledovanost, ale nebylo to ono, uznávám. Takže skutečně přijímám vaši výzvu, váš komentář, že prostě je na čase tu challenge opakovat a natočit ji konečně pořádně, aby tam něco bylo vidět. Ještě teda mám v plánu, že bych natočil ten samotný podstavec k tomu Ironmanovi, ale on spíš má čas, protože ještě Ironman není hotový. Dneska jsem se taky zdržel, protože dneska jsem přišel z práce, a když jsem doma nebyl doma, tak mi přišla mi pošta, že mi to vezou, jak jsem říkal, ty do toho čísla 90, kde v podstatě je vlastně ten hrudník, jo, to brnění toho hrudníku, kde se dá to sklíčko, ve kterém krásně bude vidět ten obloukový reaktor, díky tomu nebude, aspoň bude vidět relativně jenom ten prostředek, že to bude tak hrozně, když by byla lepší ta modifikace, jak to mají v Mr. Fusion, jenomže ta je vyprodaná, měli limitovanou edici a bohužel ještě zatím to nevydali znova. Jo, a plus nějaký stříbrný detaily se tam budou dávat. A potom by tam ve dvou pacích měl být ten krk, napřed ty vnitřní části, které budou sloužit vlastně k tomu pohybu. Jo, a potom ten samotný obal toho krku. No,
A vlastně ten krk je jediný, který se vlastně namontuje na ten hrudník, co máme tady, alež bude zkompletovaný těma částma, který ještě do teďka nemám. No a pak by tam měl být, myslím, že v jednom nebo ve dvou pacích by tam měl být vlastně ten to brnění, vlastně vnitřní, brnění, vnitřní část toho brnění toho břicha s tím plátem, který je plastový a tváří se jako, že je kovovej, a nějaký další mechanický části, takže až na pár paků to bude docela to bude téměř nezáživný, ale zase zajímavý, no. Akorát já říkám, že to vypadá, že asi toho Ironmana budu mít doma dřív, do toho svého čísla. A akorát to musím pohlídat, protože jak jsem vám říkal, ten Battle Mod, Battle Damage Mod, o tom neuvažu, takže ten určitě kupovat, ten už je pořizovat nebudu, takže musím to, až budu mít zajištěný, že mi pošlou do toho svého čísla, tak hned, jak to budu připravený, tak jim napíšu, že automaticky ruším objednávku. To znamená, že zruším to předplatný, že od svého čísla, že o to rozšíření, o těch 20 čísel prostě nestojím, což je ten Better Damage Mod. Ostatní modely jsou fajn, jako vypadá to, že se tam nějak dostaneme. Teďka čekám ke konci měsíce, možná přijde ještě ten R2, jo, spíš bych ho viděl tak na příští měsíc a pak věřím tomu, že by se Shelby. Ten Shelby, jak jsem vám říkal, nebude nic moc taky zajímavého, v podstatě tam doděláme jenom ten pravý box s tou mřížkou a měli bychom tam mít tu samotnou sedačku zadní s pásama a takový ten rám, kde budou ty druhý přední pásy, a pak vlastně taková krycí část, která přijde na to, co jsme tam dávali, a na to přijde takový stříbrný dva stříbrný, tady myslím, že to jsou světla, nebo já teď netuším, co to je, jo. Až to budu vidět, tak vám to blíž popíšu a samozřejmě to nafotím ty díly a všechny vám je šoupnu na tu komunitu a taky na Facebook. Především jsem dokoukal hned, jak jsem vám říkal, jsem zkouknul vlastně ve středu ten díl s tím Santa Clausovi. No teda, musím teda říct, to je děs. Opravdu já mám pocit, že tady ten seriál se moc nepovedl, že to je prostě, nevím, no. Je to hodně moc indicí, sice tam zase hraje, chápu, že Tim Allen asi si chtěl moc, asi moc nabídek nemá, tak asi s tím souhlasil, jo. A i ty další herci, jo. Ale v podstatě to dopadlo, jak jsme pochopitelně počítali. Nakonec se podařilo přemluvit toho, co vlastně dělá, to dodáme hned s tou dcerou, že oni to vezmou. No. A oni, bohužel tam, jak je to vtipný, tak jedna elfka se tam jedovala, ona jim měla dát snej prášek, aby se probudili v tom San Francisku, v tom domě, dokonce mám dojem, že to je ten samý dům, ve kterém už bydlel ta hlavní postava sama, ten pan Galvin, jo. A akorát oni nestačili tím dětem vysvětlit, že nebude vypadat jako Santa, takže bude hubenej a nebude mít vousy, takže ty děcka ho nepoznali, protože takhle ho nikdy neviděli. Rozdíl od té maminky, která si ho vzala tak jo, ještě předtím, než vlastně byl než se proměnil v toho Santu. Jo. Takže to bylo vtipný, ale nejvíc mě potěšil Andor, protože ten se fakt vydařil. Jako byl jsem z toho fakt nadšený. Fakt to udělali fakt zajímavý, že tam vidíte ty pocty těch lidí, že prostě člověk musí chápat i ty vojáky toho impéria, i tu velitelku, že oni prostě to berou jako poslání, oni mají za to, že oni jsou záškodníci, že jsou špatní, že oni jsou to zlo, takže jdou všichni proti sobě a tam vidíte, jak oni umírají a tady to. A končí to otevřeným koncem, ale hlavně se mi líbí, že vlastně přijde tam jako podtitulková scéna, kdy se dostavuje ta hvězda smrti. Což je vlastně příslib, že by měla být ještě druhá série. Ta bude, nevím, jestli se bude teďka točit, a buď vyjde teďka, anebo další, a ta se připravuje. Doufám, že to dostane ten samý režisér, co předved tady tu sérii. Já vám když tak do odkazu dám nějaký podobnosti. Ale protože tohle bylo fantastický. Mně se tam hlavně líbil Andy Serkis, protože Andy je nejlepší v těch scénách, jak tam prostě hraje toho mistra na té dílně, jo, co má na srdci tu dílnu, kde oni montují na tý v tom vězení a on, když už jsou téměř na svobodě,
tak on je šťastný a řekne, že se usmívá, já neumím plavat. Je taková dojemná scéna, on musí skočit do vody, aby doplaval na břeh, ale nemůže, protože neumí plavat. Ale je šťastný, že je na svobodě. To mě fakt pobavilo. Tak, jako fakt se ten se napojil, dokonce jsem včera koukal ještě na recenze od, teď si nespomenu na jméno, dalšího youtubera, na který občas taky koukám, taky jsem se ho nedávno, jsem se ho taky hodil do odběru. On dělá krásný vlastně recenze na filmy a hlavně on se hlavně věnuje tím hezným válkám, jo. Dokonce jsem zjistil, že máme i podobný názor na ty ostatní streamovací seriály, jako byl Obi-Wan, Boba Fett, jo, a další. To by bylo k tomu. O svých plánech už jsem vám říkal, co chci dělat teďka o víkendu, že bych chtěl složit nějaký ten nábytek, jo. Bohužel jsem ještě plánoval, že bych konečně začal stavět tu černou perlu z toho Pirátu z Karibiku, z toho pátého dílu s podtitulem Salazarova pomsta, ale bohužel oni, tam je taková věc, teď jsem si toho všiml, že oni tam potřebujete barvičky. Na obalu píšou, že to je barvy jsou k dodatečnímu pomalování. Jenomže když jsem se podíval do návodu, tak jsem zjistil, že u některých díly se musí namalovat, než to sestavíte. Protože už byste se k tomu jako nedostali. Jo? Takže já musím sehnat ty barvy. A potom to asi pojmu tak, že to asi rozdělím na několik částí v podobném stylu, asi jako se jedou tyhle ty modely Artu, Iron Man a Shelby, že jsem vymyslel, že první bych začal vlastně, že bych vlastně vám tam složili bychom si vlastně část té lodi, tu spodní část, kde se vlastně dá ta podlaha toho podpalubí, kde vlastně jsou děla, pak vlastně ta samotná paluba. Samozřejmě ještě tam je, že se tam dává ještě stojánek a potom bychom si udělali ten levobok, kde se nalepí nebo nasadí několik detailů, některé ty detaily se taky budou malovat. No a takhle postupně bychom se dopracovali k celému tomu modelu. Jo. Protože to nejde stihnout najednou, protože jsem zjistil, že kdybych to chtěl stihnout najednou, tak je to minimálně na možná 2-3 hoďky a já bych chtěl tady ty videa pojmout třeba kratší 5-10 minut i s úvodem a s koncem, jo. Hlavně jsem to chtěl k tomu hypeu, protože teďka vlastně zase se začalo mluvit o dalších Pirátech z Karibiku, o oficiálně 6. díle, protože si pamatujete po tom, co Johnnyho Deppa, tuším v roce 2017, vyhodilo Disney kvůli vlastně spoju s jeho bývalou manželkou Amber Hart, tak byla oficiálně zrušená jakoby ta šestka a potom se uvažovalo o rebootu anebo o částečním rebootu, že oni chtěli jakoby ten udělat takový univerzum o těch Pirátech v tom fixním světě a chtěli vlastně udělat jakoby, že by to byl zároveň jakoby spin-off, takže vlastně chtěli udělat vedlejší postavu. Ale byly by tam odkazy i na ty postavy, které tam byly předtím, i na samotnou Perlu, i na samotného Jacka, že by se na ně úplně nezapomnělo, ale že spíš tam měli figurovat, jako že by se o nich jenom mělo mluvit, že něco takového proběhlo. A měla tam být nová postava, pirátka, kterou měla stvárnit populární herečka Margot Robbie. Jo, jestli to říkám správně, když tady napíšu, když tady hodím jako i fotku a obrázek, tak ta tam měla hrát, dokonce nedávno říkala, že už to bylo na spadnutí, že už něco už se mělo dělat, že už se to připravovalo, ona už měla smlouvu a teď to vlastně padlo. Protože fanouškům se to vlastně nelíbilo, protože fanoušci Johnnyho Deppa to bojkotovali, protože chtěli oficiální pokračování, který měl hned navázat vlastně na ten pátý díl, jo, protože Disney to chtělo pojmout jako novou trilogii. Jo, natočili tam ten jeden film a pak bylo připravený, jestli si pamatujete, u toho pátého dílu byla ta podtitulková scéna, kdy vlastně, jak zrušili, že mají tak, že zase se tam objeví Davy Jones, jo.
Takže na toto mělo jako navazovat. Nevím, jak to teďka bude, protože Disney asi možná osloví Johnnyho Deppa, jenomže teď jde o to, jestli Depp do toho půjde, a když do toho půjde, tak to asi nebude levný, protože on vždycky, on byl jakoby nejdražší herec z celého toho filmu. On měl velikánský honoráře. Takže otázka, jestli Disney mu se vyplatí vůbec ho najmout, protože Depp je teďka vlastně na koni, když vyhrál ten proces v létě, takže on už si teďka relativně může vybírat. To je ještě k tomu navíc, jo? Takže a další plány mám, já jsem vám už to říkal, jo, ale hlavně, jak jsem říkal, naši odjíždějí zítra pryč, já se jim budu stát o kocou, já jenom, že mu dám najíst a podívám se na něj, ale musím se věnovat i tím cácorkám, trošku doma poklidit, jo, a tak. Tak, to by asi bylo k dnešku a hlavně nesmíme zapomenout na naší oblíbenou rubriku, co nám týden dal a týden taky vzal. V pondělí jsem vám říkal, jaký byl víkend, jo, a tak jsme se bavili, co mám ještě v plánu. V úterý jsem natočil tu nepovedenou challenge, která se nepovedla, spíš byla humorná a trapná. No a ve středu jsem vám říkal o těch ohlasech, jo, co by tam bylo napsáno, další plány a hlavně, že jsem ve středu viděl, vlastně, jak jsem dneska říkal, toho Andoja zase, až k tomu byl to poslední díl, to s těma Santa Clausem, a ještě jsem vám říkal ten názor na toho Santa Clause, že to je vlastně s týmem Ellenem, že to natočili ke konci 90. natočili vlastně první díl, pak natočili další dvě pokračování a potom vlastně Disney koupil Fox a začal štěvit různý ty seriály, dokonce jsou i Lovci pokladů jako seriál a další věci. Disney teďka hodlá šťavit tu streamovací službu velkým a bude tam často dávat i projekty, které nikoho nezajímají. Tak, včera jsem nic netočil, jak jsem vám říkal, že jsem se díval na televizi, byl jsem mluvit z práce a ještě jsem přemýšlel o dalších věcech. Dneska jsem vám říkal, že mi přišel ten Iron Man, ale že ho budu muset vyzvednout zítra na poště. Jo, a kočičky jste tady viděli, jo, takže zase tady ten týden byl trošku takovej nudnější. Jo, dneska jsem vám jenom řekl, že vlastně natočím tu opravdu challenge a moje plány. Moc tady ten týden takovej moc zajímavý, nebo zase byl takovej hektický. Takže to by bylo k tomuhle týdnu ve zkratce všechno. Takže já si myslím, že pro tenhle týdenní vlog by to mohlo být všechno. A já se budu těšit u dalšího týdenního vlogu, tak čus, váš Johnny.